Vězný ruský útok o sobě dával vědět od prvních vteřin. Slováky dlouho držel skvěle chytající Budaj. Na střelu Maxima Afinogenova v 15. minutě ale nestačil. V polovině zápasu se prosadil ruský kanonýr Alexandr Ovečkin. Jeho pohotovou střelu si do vlastní branky nešťastně srazil sekera. Slováci se osmělili až ke konci prostřední části. Jejich tlak vygradoval v úvodu třetí třetiny, kdy snížil Ivan Majeský. Vyrovnání se ale Slovensko nedočkalo. Viktor Kozlov gólem do prázdné branky stanovil konečné skóre na 3-1.